Podléháme-li negativním náladám a říkáme si, jak všechno je u nás špatně a jindy se mají lépe, podívejme se na mezinárodní srovnání. Podívejme se třeba, jak nám věří ti, kteří všem vládám půjčují peníze. V naši budoucí prosperitu a solventnost věří věřitelé daleko víc než všem okolním zemím, kteří utráceli spoustu peněz na dluh, aby se tím snažili oživit svoji ekonomiku. Věří nám stejně jako Rakousku a v té důvěře se blíží k ekonomice Německa. Říkám si, kéž bychom sami sobě a svým schopnostem a své hospodářské politice věřili aspoň tolik, kolik nám věří ti, kteří nám půjčují peníze. Ta důvěra se totiž vyplatí. Máme dvakrát menší úroky než třeba Polsko, několikanásobně menší úroky než Maďarsko. Kdybychom si půjčovali za tolik jako Polsko, platili bychom ročně o 34 miliard korun více pouze na úrocích. A díky té odpovědné a úsporné politice a nízkým úrokům platí nízké úroky i domácnosti z hypoték a firmy ze svých úvěrů. A to vše díky tomu, že se chováme rozpočtově odpovědně a ti, kteří nám půjčují, nám věří.